Vítejte, přátelé, na přednášce věnované návratu lásky, které se jmenuje Nečisté znalosti. Znalosti jsou bez pochyby něco, bez čeho se neobejdeme. Navíc žijeme v informačním věku. Jsou věci, o kterých víme, uklidňujeme se nebo se radujeme. Ale jsou věci, o kterých víme, že se naopak cítíme špatně, smutně, propadáme v steku a zášti. Tím pádem úplně ve stavu ztrácíme lásku. Náš stav není ovlivněn ani tak událostí samotnou, ale tím, jak ji nazýváme, jakou definici této události dáme. Definováním situace, kdy pro ní hledáte název, o ní začnete přemýšlet. Zvyknete si na ní, stanete si jí aktivním účastníkem a samozřejmě v sobě vyvoláte pocity, které z této definice vychází. Proto musíte pochopit, že situace můžou být stejná, ale to, jak tuto situaci nazýváme, nás ovlivní dobře i špatně. Nepříjemným situacím a událostem v životě se nikdo nevyhne. Každý prochází nějakým utrpením, zkouškami, obtížemi a krizemi. Je ale opravdu potřeba všemu dávat jméno a snažit se vše nějak pojmenovat? Ostatně často to děláme mechanicky. Vybíráme jméno, které je hned na povrchu, pohodlné a jednoduché. Tato definice nemusí být nejlepší. Jmenujeme jen to, co jsme byli schopni pochopit. A samozřejmě se na to nesnažíme dívat ještě podrobně, abychom lépe pochopili, co zatím vším je. Často se ukazuje, že ve skutečnosti běžné situace, které se denně stávají tisícům lidí na planetě a které jsou často nevyhnutelné, vnímáme jako osobní tragédii a noční můry. Dáváme událostem a věcem odpovídající děsivé jména, ze kterých začínáme prožívat stejné děsivé pocity. Je velmi snadné ztratit lásku ve stavu a poté ve vztahu. Třeba když soudíme blízkého a nějak ho charakterizujeme. I když bude tato kritika oprávněna, blízký člověk ve skutečnosti chová vyzývavě, provokativně, bouřlivě, nazývá ho vhodným slovy, je nepravděpodobně, že mu pomůžeme a uděláme tak dobře pro sebe. Ani vztahy se tak neposílí. Ale stáváme se součástí toho, začneme přemýšlet o tom, představovat si to, vytvářet asociace a tím probouzet své pocity, které nejsou zdaleka nejlepší, ale často velmi nechutné. Bez ohledu na to, jak rozumně a přesvědčivé může být naše definice, takové poznání je v lásce k ničemu. Spíš s takovým znalostmi odmítneme milovat. Jaké jsou teda možnosti zvrátit tento trend? Pojďme si o tom nyní povědět. Můžeme být schválně ironičtí, dělat si legraci z toho, co se stalo, a tak se pokousit použít naše definici a vznikající znalost pro smích. Je to velmi dobrá dovednost vidět i ve špatných chvílích předmět ke smíchu. Můžeme se pokousit situaci a člověka vnímat s lehkostí a porozuměním. Hlavní je, abychom sebereflexe nedovedla znovu k nepříjemným znalostem, abyste o tom nezačali přemýšlet vážně a tragicky. Velmi účinným způsobem je to vůbec nepojmenovat, nedávat tomu žádnou definici. Zavedený koncept můžeme nepoužívat k situaci. Prostě to odmítnete komentovat. Odmítnete opakovat to, co vám bylo najednou jasně. Takže se do toho nebudeme plést. Nebudeme si to přiblížovat. Tímto způsobem nebudeme prožívat pocity s tím spojené a nebudeme o tom nic přemýšlet. Abyste ale lásku opětovali, musíte si často připomínat znalost, že lásku a její sílu lze rozvíjet pouze tím, že budete milovat lidi s jejich nedokonalostmi, přijetím jejich nedostatků a chyb. Bez takového přijetí nedokonalosti nemůže být řeč o žádné síle lásky. Ta se rozvíjí, když překonáváme sami sebe. Toto překonání, přechod k znalosti o lásce je zvláště nutné uskutečnit,
když naše definice, pojmenování situací a lidí dosáhne svého kritického vrcholu. Protože zapomínáme na tak jednoduchou pravdu a chceme milovat jen to, co je jednoduché milovat a co je dokonalé. Jakmile se vznikne precedens něco pojmenovat a nějak kriticky definovat, je to signál, že jsme přestali milovat nedokonale a zasekáme se na nějakých představách o tom, jak by vůbec mělo být. Tím naše přednáška končí. Vezměte v úvahu, přátelé, tento detail pro navrácení lásky do stavu a vztahu, po rozvodu nebo po konfliktu. Odmítněte kriticky definovat cokoliv a připomeňte si skutečné znalosti. Uvidíme si na další přednášce. Ahoj, přátelé.